Máte k dispozici hnací moment bez konkrétního využití? Pokud ano, pak vám stačí starý vysloužilý asynchronní motor za pár kaček a můžete si postavit elektrárnu pracující klidně v ostrovním režimu. Ale pozor, stejně jako vše, i toto má svá ale. To jako co? Pusťme to ještě jednou. No ano, i tak toto může dopadnout, když generátor nedokážeme správně napočítat. Jak na to? To si ukážeme v tomto videu. Asynchronní stroj může pracovat jako generátor i samostatně, tím máme na mysli bez spolupráce se sítí. Magnetizační, tedy jalový příkon, však musí být zajištěn pomocí vhodně zvolených kondenzátorů. No, je toho najednou nějak moc, pojďme si to raději projít pomalu a po pořádku. Nutnou podmínkou pro nabuzení generátoru je existence alespoň nějakého remanentního magnetismu, což je důvod, proč se rotory asynchronních generátorů obvykle vyrábějí z magneticky poněkud tvrdšího materiálu. Jako samostatný asynchronní generátor však může pracovat i stroj, který byl původně navržen jako motor. Je však nutné, aby už někdy předtím pracoval v motorickém režimu a tím se rotor zmagnetoval. Z toho, co jsme si zatím řekli, je nám jasné, že v případě provozu na prázdno se stroj chová jako synchronní generátor s permanentní magnety. Velmi slabými magnety. Indukované napětí je přímo uměrné magnetickému toku, který je v tomto okamžiku, no, řekněme nic moc, a také otáčkám. Asi nemusíme připomínat, že frekvence indukovaného napětí ve stavu na prázdno je dána počtem polpárů a rychlostí generátoru. Po roztočení stroje, třeba na otáčky poloviční proti minovitým, můžeme v souladu s tím, co jsme si řekli, očekávat též poloviční frekvenci indukovaného napětí. Jeho velikost ale bude velmi nízká, řádově jednotky voltů. Pokud teď rotor zrychlíme na otáčky blízké synchroním, situace s napětím se moc nezlepší. Bude sice vyšší, přibližně dvojnásobné, ale stále nedostatečné pro jakýkoliv spotřebič. Frekvence se také zdvojnásobí. Dobrá, mluvili jsme o záchraně v podobě kondenzátorů. Připojením ke stroji se naše nízké remanentní napětí objeví též na jejich svorkách. Vznikne tak malý jalový proud, který motor začne okamžitě přibuzovat. V překladu to znamená, že začne růst magnetický tok. V důsledku toho vzroste indukované napětí a následně i proud kondenzátorů. A protože tento proud stojí za nabuzením stroje, říkáme mu magnetizační. Připojením kondenzátorů se stroj začíná plnohodnotně chovat jako asynchronní generátor se všemi svými důsledky. Kromě závislosti frekvence na zatížení, respektive skluzu, můžeme očekávat znatelný brzdný efekt, který magnetizační proud vyvolává. Není se čemu divit, proud teče vynutím, na jeho činném odporu vzniká jak jinak než činný výkon. Výsledkem je mírný pokles otáček a tím i frekvence. Připojením zátěže ke generátoru, a teď uvažujeme nějakou topnou spirálu s čistě ohmickým charakterem, začne stroj dodávat činný výkon. Ten jalový i nadále odebírá z kondenzátorů. Při konstantním hnacím momentu pak opět klesnou otáčky stroje a tím i frekvence a napětí. Zatímco napětí máme možnost kompenzovat velikostí kondenzátorů, jinými slovy můžeme stroj přibudit, frekvenci je nutné kompenzovat na straně pohonu. Pokud by zátěž měla induktivní charakter, tedy šlo by například o jiný motor, pak by část jalového výkonu kondenzátorů byla nutná pro jeho magnetizaci. Mohlo by se pak dokonce stát, že by to generátor zcela odbudilo. Proto je nutné s touto variantou počítat a potřebný jalový výkon kompenzovat dalšími kondenzátory. V opačném případě, kdy je zátěž převážně kapacitní, bychom naopak stroj přibuzovali a riskovali tím přepětí na jeho svorkách. Teď si snadno odpovíme na otázku, co se vlastně stalo v úvodním experimentu. Hnací motor byl napájen z boostru sníženým napětím, díky čemuž měl výrazně nižší moment. Ke generátoru jsme připojili kromě žárovek též výkonové odpory. Po roztočení hnacího motoru docházelo, a to je velmi důležité, k pozvolnému nabuzení generátoru. Jeho výkon byl v porovnání s výkonem hnacího motoru značný, což logicky vedlo k poklesu otáček a tím i k odbuzení. Pokles napětí na jeho svorkách návazně na to snížil odebíraný výkon a tím i brzdný moment. Ve chvíli, kdy hnací moment převládl nad brzdným, stroj se začal opět rozbíhat. Situace se periodicky opakuje s frekvencí, která je daná časovou konstantou samotného mechanismu nabuzování. Ale počkat, jakou časovou konstantou? Co se tím jako myslí? Vysvětlit si to můžeme jednoduchým grafem, kde svislá osa vynáší indukované napětí stroje a vodorovná osa jeho magnetizační proud. Jak vidíme, křivka je téměř totožná s charakteristikou, kterou snadno určíme měřením na prázdno v motorickém režimu. Samozřejmě uvažujeme stejnou rychlost pohonu. Při vyšších nebo nižších otáčkách by se jen charakteristika posunula výše nebo níže. Za normálních okolností si generátor magnetizační proud pro plné nabuzení odebere ze sítě. Pokud však pracuje v ostrovním režimu, pak si musí vypomoci sám připojenými kondenzátory. Je zřejmé, že bez kondenzátoru generátor nemá k dispozici jelový příkon, tedy ani magnetizační proud. Na jeho svorkách se proto objeví jen malé remanentní napětí způsobené zbytkovou magnetizací rotoru. Mrkněme na tuto rovnici. Ta říká, že vztah mezi napětím a proudem kondenzátoru je lineární, tedy do grafu můžeme přidat polopřímku odpovídající charakteristice připojeného kondenzátoru. S rostoucí kapacitou se charakteristika tímto způsobem pokládá a je nám jasné, že klíčové bude volit právě tu správnou velikost. V tuto chvíli si s tím lámat hlavu nebudeme a využijeme stávající křivku. Celý proces začíná roztočením stroje. Na jeho svorkách se objeví malé remanentní napětí, které současně měříme také na svorkách kondenzátorové baterie. Díky tomu začne strojem procházet magnetizační proud o velikosti A. Ten stroj přibudí a na jeho svorkách se objeví poněkud vyšší napětí, které čistě pro přehlednost značíme také písmenem A. Vyšší napětí teď samozřejmě znamená vyšší magnetizační proud. Značme jej písmenem B. Dál už vysvětlovat nemusíme, protože to každému jasné. Generátor své napětí postupně zvyšuje až do okamžiku protnutí charakteristiky na prázdno s charakteristikou kondenzátoru. Výsledný pracovní bod tak odpovídá magnetizačnímu proudu o velikosti E. Z popisu je jasné, že proces nabuzení vyžaduje určitý čas, což samozřejmě dokládá i předchozí video, ve kterém je zpoždění žárovek velmi zřetelně vidět. Stále jsme si neodpověděli na otázku, jak zvolit velikost kondenzátoru. Ono vlastně ani nemusíme, protože je jasné, že kondenzátor musí dodávat proud, který se přibližně rovná proudu magnetizačnímu a který můžeme snadno změřit na prázdno v motorickém režimu. Při výpočtu můžeme vycházet z této rovnice. Jediné, co musíme zohlednit, je zapojení kondenzátorů. Zvolíme-li kapacitu nižší, stroj se sice spolehlivě nabudí a dodá potřebné napětí, nicméně vyšší zátěž jej snadno odbudí a tím vyřadí z provozu. Při ještě nižší kapacitě je průnik charakteristik nejistý nebo žádný. Pojďme se schválně podívat na následující situaci. Co se tady stalo? No co by? Kondenzátor byl špatně navržen. Jeho velikost tak stačila pro chod na prázdno, respektive chod s malou zátěží. Vyšším zatížením pak došlo k úplné nemagnetizaci rotoru generátoru, který ačkoliv se točil, nebyl již dále schopen generovat indukované napětí. Řešení je pak jednoduché. Stačí generátor připojit zpátky k síti a nechat ho chvíli pracovat jako motor, klidně ve stavu na prázdno. Rotor se opět zmagnetuje a vše může pracovat jako dřív. A tak toto vypadá, když se vše udělá správně. Jen pro úplnost doplním, že jsme poněkud snížili zátěž, takže generátor vše ustál bez problémů. Můžeme si jen všimnout malého zhoupnutí v přechodovém stavu a změny frekvence indukovaného napětí. Příčinou je absence regulace otáček a také přesun pracovního bodu na jiné místo momentové charakteristiky. To je samo o sobě docela zajímavé téma, takže si ji trochu rozebereme. Začněme momentovou charakteristikou v generatorickém režimu stroje. Bodem A0 prochází charakteristika naměřená v motorickém i generatorickém chodu, pokud je asynchronní stroj připojen na síť s frekvencí 50 Hz. Také proto jsou v bodě A0 synchronní otáčky NS50. Nyní ale stroj pracuje samostatně a jeho chování je bez dohledu sítě až nemravné. Předpokládejme, že z nějakého důvodu stoupnou otáčky pohonu do bodu A, tedy na hodnotu NSA. Zatím generátor pracuje na prázdno, takže kmitočet indukovaného napětí odpovídá této hodnotě. Nyní generátor zatížíme. Ten vyvine moment, například o velikosti MB, a teď předpokládáme, že pohon dokáže udržet otáčky na původní hodnotě. Všimneme si, že pracovní bod B již leží na jiné momentové charakteristice, které také patří jiné synchronní otáčky. Z toho plyne jediné. Generátor dodává napětí s frekvencí FB, která je menší než frekvence FA. Vida. Za mě to k tomuto tématu vše a nezbývá než se s vámi rozloučit. Doufám, že se vám video líbilo a že jste se při jeho sledování dozvěděli něco nového.